Čau, mami. Jak je? Já jsem v pohodě. Jo, mami, to jsem chtěl, jo. Stala se nám taková malá nehoda s autem. No, to se ti právě snažím vysvětlit. Jeli jsme s Martym, jo, a já jsem si sedl dozadu, protože Marty pořád furt mlel, jaký jsou ty ženský mrchy, snad už po tisící, jo, lidi ho znáš, jo. A já dobře přiznávám, že jsem si dal cigo. Cože? Ne, normální cigaretu. Mami! No tak to lže. Mami, já trávu nekouřím. No, jo, já přestanu. Mami, hele, poslouchej, já jsem se díval z okýnka na všechno tu nic, to bys, mami, měla vidět tu poušť, to je taková krása. A tak jsem se do toho zabral, a myslím taky, že jsem zahlídl kojota. No, a že jsem se do toho zabral, že jsem zapomněl, že mi v ruce hoří cigo. Poslouchej, a ono mi ohořelo až k prstům a spálilo mi, takže jsem ho instinktivně pustil, jo. Ale mami, přísahám, že bylo zaslý, jo. Jenže to nejspíš nebylo, takže tak se to stalo. A mě je to líto, že jsem ti zapálil auta. No, já v podstatě na ten text jsem přišla úplnou náhodou, poslal mi ho rovnou pan překladatel Viktor Janíš. Já jsem si ho přečetla, to je ale už asi rok a půl. A tak mě chviličku jako ležel stranou, pak jsem přemýšlela, komu by ho nabídla. Napadla mě Marie Záchenská, která tady dělala před lety inscenaci ředitele, která je stále na repertoáru a vlastně stále poměrně divácky úspěšná. A napadlo mě, že by to Marie mohlo slušet, tak jsem jí to poslala mailem. Chvíli jsme kolem toho kroužili a pak jsme se rozhodli, že to prostě budeme dělat. Ta hra je zvláštní v tom, že je to vlastně komedie, ale v podstatě je to hrozně křehoučký text. On, ten autor, Kelly McAllister, to psal vlastně bezprostředně po smrti svého otce. A takže se tam vyrovnává se smrtí, stejně jako ty dva bratři, to je příběh dvou bratrů, kteří mají za úkol splnit poslední vůli svého mrtvého otce. A takže se tam tak zvláštně mísí a mně to připadá, že to je prostě pěkný. Ta veselost a vlastně taková crazy, až bych řekla, až taková grotesknost s tím, že skutečně se tam hodně často mluví o smrti, ale myslím si, že tu smrt si divák odnese až jakoby v hlavě domů, že se spíš bude bavit hodinu a půl a pak mu teprve dojde, že to není jenom taková taškařice. A Josefino, nepřipojte se k mě, lady? Půjdete s námi požírat hady? Ale co pak se děje, Josefino? Zranil jsem tvé city? Zranil? Vrchní zráčky na kubal prdele, já mám rád ohled na tý city. Baby, jednou seš nahoře, jednou dole. A jestli se ti to nelíbí, tak pane! Jsem kretén, co? No klidně to řekni, jsem kretén. Jsem kretén. Co ty na to? Jsem kretén! Cože? Já tě neslyším, baby. Jsem kretén! Dneska mě zase vyrazili! Sráči zasraný! Celý podělaný den se ti snaží dovolat, ale nikdo není doma! Pro starýho Ledyho už tady není místo! To je takový festival, který se pořádá každoročně v Nevadě, v poušti, kde se postaví obrovská dřevěná socha, pak se zapálí, je to ten hořící muž. A ten festival má nějaká svá pravidla, lze všechny ty informace, jsou docela zajímavé a jsou samozřejmě i bizarní, lze to najít na internetu všechno. Ale důležité je, že to je ten festival je o tom, aby tam lidé odjeli a nějakým způsobem se sebe vyjádřili, uvolnili, nechali tam své starosti, nechali tam něco, co nás trápí. V podstatě to má taky ezotericko mystický charakter a ti dva bratři mají právě za úkol jet odvést popel svého mrtvého otce na tento festival hořícího muže. Od toho tatínka je to trošku i záminka, protože ví, že bratři se nemají příliš v lásce, tak aby vlastně celá tahle akce, ta cesta i vlastně prožití toho festivalu je nějakým způsobem zblížilo. Kvůli čemu jsi brečel? Kvůli tátovi. Aha. Zase umíral. Byl to příšerný. Upřímně se na mě díval, rozkropnil zakrvácený a on se dál tak divně zvláštně díval, jako bych měl něco dělat a já jsem za Boha nemohl přijít na to, co tak. Jsem se rozbrečel, divný, co? Jo.
Pamatuješ, jak jsme se ve škole učili násobilku a jak nám pouštěli ten animovaný film na násobení 8? O ty holce na bruslích. No. Byl je na konci, když kroužila na ledě, na tom zamrzlém jezeře, byl široko daleko nikdo, tak zpívala. Když ji položíte na bok, znamená to nekonečno. Ty vole, to mě vyděsilo. Jsem si zavulil a ty mi to trošku jede, víš. Snažím se uspořádat si vzpomínky, nastřádat si je na dlouhou cestu věčností. Ty vole, jenže mi začíná docházet, že já si vůbec nic nepamatuju. To se odehrává v motelu, ale oni už jsou v té poušti. To je taky důležitý, že oni prostě skejsnou v takovém zapadlém motýlku v poušti, kam mimo to, že je teda dvojice manželská majitelů toho motelu, tak ještě do toho přijíždí taková, autor tomu říká neohypizáci, taková dvojice, která míří na ten festival taky. Takže se tam vlastně sejde 6 těchto lidí a prožijou tam takovou bizarní věc. Myslíš, to byla jedna z těch vzpomínek, si schovával pro svůj kosmický výlet. Nemusíš mi lhát, já jsem s tím smířený. Ježí Krise, ty vole, od tebe to hodně očekával. Vůbec ho nezajímalo, co jsem vyváděl já. Jo, jo, jak tohle vůbec můžeš říct? Že ti tebe úplně zbožňoval. S tím by bylo radši, kdyby se nezabil, no. No, jsem si zvykal, že mám tátu zase zpátky. Někdy jsem si nepřiznal, že je starý. Pořád mám před očima, jak vypadal, když jsem chodil do první třídy, jak byl pět. To byl pěkný, takový chlapák, prostý, taky silný, vtipný, prostě prima, no, tak, a to už je jedno, ne, takže, tak si ho nech pokoji, jestli chceš, no, to je v pořádku. Co? Starého pána, no já vím, že jsi mi ho ukradl z pokoje, v pořádku, No, není u mě v pokoji. Cože? Já jsem ho vzal ven. Do pouště. Co si to, že jsi řekl? No mně přišlo, že kvůli tomu kreténovi tady není bezpečí. Cože jsi udělal? Pánové! Zakopal jsem mu. Neboj, ale to místo jsem si označil, pořád je v té igelitce, ráno ho vykopeme a razíme. A jak si ho označil? No, pod kámen u kaktusu jsem položil Hemingwayovu fiestu, to nemůžeš minout, Marty. Vyrážíme hned, jak se rozední. Candy je venku a rozmlouvá s pouští. Já jsem se chtěl porozlídnout, jestli tu není kávovar. Docela bych si potřeboval pokecat s kofeinem. Jedeme s vámi, no to tak ho ti vysvednout! Maria... Ale jestli ho nenajdeš, tak už s tebou v životě nepromluví!